jsem si koupil úplně geniální tady maso, je to vlastně steak z velkého ořechu, kovic zadní, původ není rozhodně český, což ale nevadí, je tohle to úplně naprosto fantastický steakový maso. My to používáme pod názvem i jako room steak, to znamená steak z hovězího zadního. Já si vyříznu nějaké ty blány, ty nám prostě pryč, ale pozor, nevyhazujte, budeme ještě dneska potřebovat, jo. Nebojte se, že tam necháte kousek masa, to se nic neděje. Dám sůl. Dám pepř. Tady si nasekám trochu tymiánu. V tuto chvíli klidně můžu dát i ty stonky, protože my chceme chuť dostat do toho masa. Dám tady bylinkový olej. Maso na to položím, druhý kousek položím, posolím z vrchu, vždycky solte. Pokud jdete hned na chmáné prospáno, že si toho solte, je to maso daleko lepší. Nemůže v životě pustit za nějakou chvíli tu šťávu, tak jak tam všichni tvrdí. A teď pořádně to maso, tady tak v tom hezky, tak ho tam hezky vytřu. Nesmíte nic spěchat, když spěcháte, je to už napité. Tak, teď tady to maso takhle upravený, nasolený, napepřený, vezmu a švihnu to na rozpálenou pánev. Je to důležitý dodržet rozpálená pánev. Chci mít ten steak šťavnatej, hezky opečenej, ale ve vnitř je medium, jo? Slyšíte to? Ano, to je přesně ono, co to musí syčet. Tak. My si k tomu uděláme nějakou lehkou vinovou máčku, jo, na smetaně, aby se něčím polej. Já si ten steak můj hezky otočím. A také je to opečený, není to paráda. Tak. Z obou stran mám steak opečený a stáhnu si ho, jo. Nechal jsem ty pánvi cca 5 minut třeba. Na tu pánev já si klidně přidám máslo, dám tam hnedka tady cibulku, dám tam tady trochu tymiánu, co tady najdu, aby mi to hezky vonilo. Přidám tady trošku bylinkového oleje. Vidíte tu cibulku, jak jsem hezky zezlátla, Honce. V této chvíli vezmete červený nebo bílý víno. Já dám zásadně červený, ale ten, kdo nemá rád, může i bílý. Dám červený. Nechám si to hezky vyvařit, jo. Přidám do toho tady ty kousky toho masa. Chytnete tím jedině geniální chut. V jednou hustě krása. Říkáte si těch omáčky. Když nemáte demiglás, poradíte si s obyčejnou blánou. V této chvíli jsme dosáhli toho, že víno je pryč, přidáme smetanu. Na chvilku ten stejček tam položím. Nechám ho hezky zabublat. Mezi tím, co se nám maso dodělá, si přepijeme papriku. Ukazovat, takže hele, vidíte to, bez trouby, to jde taky. Ty to hezky podeberu, jednoduše, a celý to si prdnu na ten můj připravený talíř, protože my to máme jako žena party, každý si bere, co chce, a v tom je ten fenomén. Mezi tím vším, co já se tady s váma povídám a vařím, tak se mi dodělala moje krásná omáčka. Já samozřejmě to jenom testnu při rozpolení toho lehonce. Mám tady sedět, máte všichni doma, jo? Teď se divíte, co já s tím udělám. Já to tady do toho rohu nechám hezky, přesto, přelej. Přátelé, vzniklo nám něco, co by se v životě normálně neudělali. Chuť toho masa, chuť všech těch propriet tomu, chuť té perfektně opečené papriky. Já vám doporučuji si vzít ostrý nůž, vidličku, tomu bílý pečivo a přál bych vám jenom dobrou chuť. Já už se to těším, pár zase příště.